Tak, já vítám fanoušky veškerého marnotratnění a zbytečného válení se u tutoriálu pro lidi, kteří... Já to radši ani nebudu definovat, pač bych si urazil spoustu tady příznivců z těch 3 lidí, kteří na mě koukají občas. Čili, přicházím s dalším tutoriálem pro LS 2013, kdy jste po mně chtěli natočit nastavení kurse play do pozice, kdy mi bude nakladač sám z jámy brát hnůj a dávat mi ho do rozmetadla. Já jsem si na to vzal tady rozmetadlo traktor, postavím si to někam do nějaký pozice, kde budu chtít, aby se mi do toho ten nakladač vysejpal. Přepínám se do nakladače s tím, že dneska jsem si vzal na ukázku traktor s čelním nakladačem a s kleštěma, aby bylo vidět taky, že se dá použít něco jiného než kloubový nakladač, který používám já v těch tutoriálech ostatních. Tady u toho traktoru s kleštěma bude vidět i to, že ten kurse play je schopný pracovat i s otvíráním a zavíráním toho přídavného zařízení. Čili tady v tomto případě kleští. Beru si traktor, nemá smysl tady asi trávit čas dalším vysvětlováním věcí, které už jste viděli dřív. Pouze apeluju na to, že při nastavování věcí, kdy je potřeba používat my, že je dobrý mít ten kurse play pomocí nastavení a možnosti nastavit otevírání a zavírání HUDu neboli té tabulky kurse play, nastavte si to na levej Ctrl a Delete, protože myš budete potřebovat především pro kleště následně. Tak, začíná celá sranda. Nakladač nechám nakladačem, nechám ho zdvihnutý pro to nahrávání kursu. Je potřeba hodně prostoru, protože tady budeme detekovat spoustu věcí, jako jsou 3 čekací body, změny přepínání kursu, start a konec trati, takže je potřeba tam nechat fakt velký prostor, aby on se tam dokázal zorientovat v tom. Začínám. Takže tady si ještě vymažu všechny nastavení na nakladač, aby jsem to pak mohl nastavovat znovu, abyste to viděli. Start kurse play. Místo, ze kterého budu výjíždět. To jsem si nastavil docela blízko, takže to zastavím. Vymažu to. Kousek se posunu. Tam ten prostor fakt je pro ten stroj. V takhle malém prostoru, který se zdá být relativně velký, stejně budete muset hledat kompromisy pro to a budete možná muset nastavovat víckrát, aby se tam nemotal. Startuju kursa, jedu dopředu směrem k místu, kde se bude sám nabírat. Před tím triggerem, nebo tady před tou playnou, teda, kterou potřeba zdetekovat, si dávám první čekací bod. Vědu si na konec toho prostoru, kde budu nakládat, respektive plnit zařízení na tom nakladači, dávám druhý čekací bod. Odsud musím vycouvat, čili měním směr jízdy. Hrozně důležitá záležitost. A plynule si vycouvám tak, abych se někde nemačkal. Zastavuju couvání, přepínám se na směr jízdy dopředu a najíždím si ke vleku nebo k rozmetadlu. Když jsem u toho rozmetadla v nějaký patřičný vzdálenosti, tak si tam nastavím další čekací bod. To je místo vyložení. Tady v tom místě on zastaví a bude se vykládat. Především tam bude detekovat teda ten plnící trigger na tom vleku. Zastavili jsme, pseudo vysypali jsme se, měníme si směr jízdy a vycouváme si plynule tak, aby jsme skončili hezky směrem proti začátku nahrávání toho kursu. Takže tady napíšeme takový krásný písmenko FNI. Zůstaneme stát dostatečně daleko, měníme směr jízdy, posuneme se, tady nám stačí fakt pár metrů a končíme nahrávání trasy. Následně si nastavíme lžíci s těma, nebo lžíci, pokud máme, anebo kleště. Pokud máme lžíci, nemusíme se tam obrat s nějakým odvíráním, zavíráním. Tady u těch kleští to bude větší sranda, čili nakládací pozice, jednoduchá záležitost, kleště dolů, nastavit, otevřít. Je to OK. Transportní pozice bude v jakýkoliv výšce, v jaký to chcete. Pokud se budete drbat někde těsně okolo plotu, zvedněte si to klidně na dně. A pokud chceme tam mít ještě tu animaci toho zavírání, odvírání, tak si ty kleště rovnou
zavřeme. Se zavřenýma kleštěma je to OK, můžeme jet. Pozice před vykládáním. Pořádně stopořit ten nakladač až nahoru, aby jsme si nenabourali do vleku. Můžeme si to už trošku předvyklopit, tak dáváme OK. A pozice poslední unloading je úplně vohnutý dolů a otevřený klešťo. Dáváme nastavení na OK. Můžeme si ten kurz uložit úplně klasicky, klik na disketu nějaký název, já to mám tady v nějakém testovacím režimu, takže si napíšu jenom hnůj. A můžeme ten kurse play spustit. A uvidíme, jak blbě jsme to všechno nastavili. Jestli ti mám nějaký dobrý kamarád na druhém konci kabele, může říct něco veselého. Co voní omáčka, seš tam? Voní omáčka, vole. To umíte říct kurva jako chlap. No teď jo, vole. No omáčka, vole. Tak, teďka si ten kurz play nabral sám, couvá si. Já se můžu tamhle přepnout toho druhého traktoru, abyste si nemysleli, že to je fakt nějaký fake. Taky oblíbený dneska dělat všechno fake, samý Photoshop. Photoshopy znám. Ano. Tak, kurz play dojíždí, měl by si zdetekovat vlek, jebne do něho a vysype se. On dojíždí fakt na fest, takže tam je blbý to, že občas do toho vleku prostě takhle drbne, ale tak. Když si dáte pohled z kabiny, tak co oko nebolí, to srdce nebolí. Ten kurz play se otáčí znova zpátky do té pozice, kterou jsme si tam nastavili jako koncovou. On se motá trošku jiným směrem, koukám, než jsme si to nastavili, takže uvidíme další bugy. Ty vole, to je rock'n'roll, on se to zase otáčí normálně jak na mistrovství světa v karate. No to je čurák. No a tady vidíme bug, kdy jsem udělal chybu a trošku jsem ten kurz nedotáhl úplně do konce, čili já to teďka přestřihnu, nahraju to znova a vy uvidíte, jak to bude pokračovat dál. Jedná se přímo tady o tyhle ty navigační body, kdy jsem si sice docouval, ale udělal jsem si tam fakt krátký posunutí. No. Tak já jsem tady postřihu zpátky, jak jsem přenastavil trošku tu cestu, akorát jsem tady prodloužil, zkrátil to místo vlastně pro to zastavení, načtení té stopky celého kurzu a on už jezdí plynule ten traktor, takže jasně jste viděli krásný příklad toho, když špatně nastavíte, nastavíte dobře, ale uděláte tomu traktoru fakt malý prostor pro to, aby se rozmyslel v úvozovkách, co vlastně chce udělat, aby si zdetekoval další waypoint na té cestě, tak je potřeba pracovat opravdu s rozmyslem, posouvat se plynule, žádný škubání a delší prostor pro to jeho přemýšlení. Teď se mi tady líbilo, jak ten traktor vyjel mimo dosah toho hnojiště, dvakrát si zablikal majáčkem a pokračuje dál. Čili pokud chceme být jako opravdu hodně akční, že chceme to mít i z majáčky, tak si vlezeme do nastavení a dáme si tam Bacon Lights a to buď teda u té jámy, buď že vždycky, nikdy, anebo pouze na silnici, což u toho nakladače pravděpodobně logicky by mělo být. Jak soudruhu náčelníků? Pozor na zneužívačku. Tak, nezneužívat majáky, nicméně u hnojiště blikáme pořád. Tak k tomuhle tutoriálu asi všechno. Kdo má chuť se ještě pokochat před posledním naložením může. Já se obávám, že to mám plný vlek, takže už se pokochat ani nemůžete, nicméně vám ukážu ještě teda jednu věc, když jsem tady. A to tu, že tomu jasný za pomocí E si nastoupím. Což se mi konečně už podařilo. Někam to dojedu vyházet ten hnůj. Takže já si to udělám kolečko, kdy ten hnůj prostě tady vysypu někam, abych se vyprázdnil a vy uvidíte následně, co se stane, když ten kurz play dojede na to místo, kde nikdo na něho nečeká.
Každopádně se nestane to, že by šofér seděl venku a usedavě plakal. Dojíždím zpátky pod něho. Zastavím si. Počkám, jestli on se rozmyslí. Pokud ne, přepnu se do toho nakladače a vidím, že on má ten čekací bod kus dál ještě, ano, čili já mu překážím, v podstatě nechce detekovat ještě. Takže já se posunu kousek za ten čekací bod. Během toho ještě budu vyhazovat, ať to má prostor nějaký. Jo, a už si mě zdetekoval. Šup, přijíždí, já mu tam překážím s traktorem. Jep. Nasype, doplní mě a já můžu odjíždět. Čili tutoriál na naložení automatický hnojem máme za sebou. Bude následovat tutoriál pro automatický hnojení polí, který udělám po tomto víkendu, čili bych ho měl uploadovat někdy pro ty nedočkaví, jako je Jeníček Vrbovský a spol. Ho udělám, prosím, někdy 11.12. srpna. Tímto se s váma všema loučím, doufám, že opět poslouží ty informace k nějakému zdárnému zážitku z té hry u vás a že strávíte dalších několik pár minut příjemně u nově nabitých informací. Takže se mějte hezky, užijte si víkend, neseďte jenom u počítačů, vemte si vidle a běžte si píchnout do reálného hnoje, ať víte, jak hezky voní. A po víkendu se s váma těším u dalšího tutoriálu. Pic.